Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kristýna Hrušínská. Kristýna Hrušínská je ze slavné české herecké rodiny, která hraje asi od roku 1620. 1848. Ne, jsme se všichni mlátili na Bílý hoře a Hrušínský vedle hráli divadlo už. No, ale dcera Honzy Hrušínského a svojí maminky, taky herečky. Miluše Šplechtový. Miluše Šplechtový, no, já se bojím, abych to náhodou. No, no ale vy jste teďko, kromě svý herecký praxe, kterou máte jak v divadle, tak v televizi a tak dále. Teď máte novinku, jsem koukal, to nás zaujalo. Takový focení pro Playboy, což byla zároveň propagace toho filmu, ne? Filmu Pánský klub, ano. Pánský, což se hodí k Pánským klubu. No já ano, já tam hraju terapeutku pro eroticky závislé. Jo, počkejte, tohle mi tu nechte chvilku. Dobrý, můžeme dát další. Ne, já jsem se totiž koukal na ty řemínky, jak jste měla. Já jsem nedávno viděl, že chlapi nosí takový plavky, nevím, jestli jste to viděl. Ježiši Kriste. No, měl samý řemínky a jeden z těch řemínků močí pak, ale jako jinak má samý řemínky. Tahle moda mě minula. No a tohle tomu bylo trošku podobný. A tohle všechno z toho Playboye. Ano. Jo. No a tak vás to trošku těšilo, ne? Ono jo, mě toho ta nabídka velmi potěšila. Jo. Ono to vzniklo jako for vlastně. Jak to? Producenti filmu Pánský klub si dobírali Matěje, mýho manžela, který režiséra to režíroval a napsal ten scénář k tomu filmu. A tak si ho dobírali, jako že by vlastně mě mohli, nebo ten film mohli propagovat i v tomhletom časopise, no, když teda hrajou tu terapeutku eroticky závislých mužů. A Matěj se tomu zasmál, tlumočil mi to doma a vás to zaujalo? Mě to zalichotilo hrozně, no, ano. A řekla no jistě, jste, no, tak, se no tak komu se to podaří, že jo? Když není modelka, no, takhle, když není tak žádná jako to. No a tak dokud to je žert, tak si člověk neříká, že se to třeba zrealizuje, ale pak když na to no, došlo. No oni to dali do pohybu a stalo se to, no. Stalo se to. Já jsem za to ráda, mě se ty fotky. A vy jste tam hrála terapeutku eroticky závislých, jo? No. Dělala jste si na to nějakou rešerši nebo studii? Ne. Já jsem si přečetla scénář a nějak mi to stačilo. Jo. A no my ne, to hlavně od roku 2019 hrajeme v divadle Na jezerce. Vy to hrajete v divadle. To byla původně divadelní hra. Aha, která se vlastně sfilmovala. Ne, tak ona, tahle ta tematika, samozřejmě, on se to většinou zpracovává komediálně. No, tak je to komedie, ano. Já bych rád to udělal jako drama. Jo, tak no, dobře. No, ale to já budu hrát sám asi všechno. No, mně to je úplně jasný, to bude drama. No. No ale tak, když se z té legrace došlo k tomu, že se to bude realizovat, tak manžel byl taky pro, jako že budete propagovat takhle. Jo, film, jo, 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 i když v něm se to trošku tak jako bouřilo, no, že na jednu stranu byl rád, že teda jo, se takhle to, a na druhou stranu mu to vadilo, no, že mě uvidí takhle i ostatní, no. No takhle, tak. No, tak. To je vidět, že jste z toho rozářená ještě teďko, ale a teď to focení, já nesnáším focení, opravdu nenávidím bytostně. A máte rád focení, Tomáši? No moc ne, no. A vy, paní Drábová? No nenávidím. Fotky svoje rozlišuju na blbý, ještě blbější. A není to vina fotografa. Ne, já to nesnáším. To mně přijde ještě horší než filmování a filmování je hodně hrozný. Ale tohle to jsem pochopitelně zatím nezažil, zatím se nikdo neozval. Tak já jim řeknu, když tak. Ale je možný, že to všechno začne teďko. A on vám dává nějaký pokyny, ten fotograf, nebo co? Protože mě řekl, tady si lehni, tak já si lehnu, no ale. No tak takhle nějak to bylo. Tady no dobře, tady jak jsem viděl tu fotku, tak to vypadalo tak narafičeně jako trošku. No, tak lehla jsem si tak jako rafinovaně, no. No ne, tak počkejte, vy jste přišla, on řekl, takhle si lehni. No, to byla fotografka.
To byla fotografka. Ano, a ona řekla, no tak dobře, ale řekla, tady si lehni. No, na té větě se nic nemění. Třeba tady, no, třeba no. Tady takhle si lehni, tady no, si a zkus, lehni. No a teď nějak prostě různě polohy. No tohle to nenávidím, no. No jo, no. A vždycky říkají, uděláme to úplně jinak. Ale ona tam byla příjemná atmosféra. A dej si takhle ruce a pak takový tyhle ty fotografie. No tohle po mně nechtěli, no. No to ne, tak tohle je takový spíš jako vleže, že jo. No. Ale ona vás nějak aranžuje nebo co? No, aranžuje, tak to vyplyne. Tam to vyplyne, vznikne, no. Tak se začnete samovolně vonit, jako. My jsme tam byli potom, když vlastně se fotili potom už ty odvážnější fotky. Tak jsou ještě nějaké odvážnější? Ne, jako úplně, že už bez těch šňůrek třeba. Tak. Jsou tam fotky, jo? No. A proč tady nebyly? No, protože... tak si musíte koupit ten časopis asi. Tak oni mi tady fotky jak z Vlasty, nebo co? No a třeba, když se dělají ty odvážnější, tak ona pak řekne, a to kdyby byla tak hodná, sundala si to, nebo jako, jak to tam proběhne, to víte, já to asi nezažiju. No jo, já jsem původně teda myslela, že se neslíknu úplně, ale... Jo, no to já často si taky říkám. No. A nakonec to tak vyplynulo a jsou to jako moc hezký fotky. Já jsem, ne, to já o tom ne, no, že a není jsou tam hezký, nic, nejsou ne, žádný jako vulgární nebo... Ne, to já si, ale to, o tom to, nemluvím, no. To vůbec nemám na mysli. Mě zajímá ten proces a jak to k tomu dojde. Samozřejmě, tak já si to neumím představit, že jo. Já mám problémy s tím, když jenom řeknu, ať se postavím ke zdi takhle na roh nebo něco. No. Ale tohle to, že vám tak řeknu, pak si to sundej, nebo jak to jako... No, no jo, no. Jo? A taky jsem se tak jako, tak se postav takhle, tak se a propni se a to, a ono to je vlastně, bylo to takový potom už dlouhý, no. To byl celý den a je z toho 6 fotek. Celý den? Hmm. Tak to, abych vás vyfotil hned. Tak to mělo za hodinu hotový. Možná by to bylo malinko neostrý někde, ale... Ne, já nevím, proč to dělají tak dlouho? Já nevím. A to jste ležela třeba hodinu teda, nebo co? No, já jsem se i vyspala. No to já bych spal s verbou, ale... To jste si vypláchla ty špatný buňky, jak jsem se dočetl, ale já si vždycky na to myslím, já jsem si všiml, a někde i ve filmech, že ty mladý holky sami od sebe se tak nabízejí, nebo to, no ale tak když bych fotil do Playboye takovýhle jako fotografie, tak si představuji, že to musí probíhat trošku jinak, ten proces toho domlouvání. Já nevím, já to nedomlouvala. Ne, myslím to při tom focení. No ta fotografka s váma, že jo? To tak jako vyplyne, to ona se nějak na mě napojí a na ní a nějak to prostě jde. Aha. A oni potom všichni odešli, my jsme tam zůstali v místnosti sami a jako... No. Vy máte děti? Mám Vojtíka. Vojtíka. A už to viděl Vojtík? Ne, tak jemu bude teďko 5 a nějak... No a tak to už je dobrý věk na to. Na takový první seznámení. Třeba na to přijde někdy, až spolužáci mu to přinesou, nebo já nevím. Ne, no tak a na tomhle není nic špatný. No, no není, no. No akorát... Je to tak s tím oblečením je toho míň. No tak vy jste ale říkali, že jsou tam nějaký odvážnější. No, tak... ale není tam jako vlastně víceméně nic moc vidět. Je to takový jako, tak jako lehce abychom si to vyjasnili, ale zároveň není nic vidět, no. Protože přeci jenom, když je všechno vidět, tak to není potom... Teďko já nevím, čemu říkáte všechno. No, všechno. Dobře. Vršek, spodek. Vršek, spodek. Hmm. Jako všechno. Myslíte úplná nahota. No, a tak jako rozcapená nahota. No tak, také daleko jsem nehodlal zajít. Já taky ne. Tam jste si vběhla sama, jako. No, ale tak to zase by byl jiný magazín asi, ne? No, ale ne, tak to mu přinesou kluci ukázat samozřejmě. Napijte se po těch vašich výrazech. No, vy jste si trošku spláchla. Děkuju, děkuju, ráda. Ne, ale tak ono to je delikátní někdy, protože fotka, jak říkáte vy, odvážná, může být krásná, estetická, taky nepovedaná někdy, nebo sprostá a tak dále. Tak se vymažil, no. Jo, ne, tak to mě napadlo, jestli nechcete jak si v tom pokračovat, nebo ještě fotit. Ne? Ne, to mě ani nenapadlo nějak. No a z toho, co hrajete? Já nejsem žádná modelka. No tady vypadáte ale výborně. Děkuju. No. A druhá věc je, tak... Modelek není nikdy dost, jak víte. A taky právě jsou mladí a střední, že jo? Oni tam musí být nějaký... Já bych třeba mohl fotit už zimu jenom.
zimní kabáty a soumrak. Soumrak, zimu, odjezd, odlet. Ale možná i do podzimu byste se dostal. Možná po té omlazovací kůře, že by do podzimu. A vy jste uvažovala někdy o něčem jiným, než by herečkou v rámci, myslím, rodiny? Ne. Nějak vlastně ani ne. Chvilku jsem koketovala s průvodcovstvím, že bych teda šla, protože na konzervatoř jsem se vyprdla, že jsem byla takový jako ucho divný, jako v těch 15 letech, že nevím, na tu konzervatoř chodí spíš takový průbojnější jedinci, bych řekla. No a tak jsem šla na cestovní ruch, že teda budu provádět, nebo cestovat, protože mě baví hrozně cestovat. A to by mě bavilo, třeba jako propojit to hraní s tím cestováním. A jak byste to chtěla propojit? No, cestopis nějaký dělat nebo něco. No to dělá plno lidí. Já vím, no právě. No ale mohla byste to propojit s tím, že by tam byly nějaký svůdný momenty takový. Že byste řekla, pojďte se mnou do džungle a... Do džungle, proboha, ne, spíš do pivováru, nebo... Jo, vy byste dělala takovýhle civilizační cestovačky, jako třeba, no. Po barácích. Mm. Já myslel do přírody, jako. Taky můžeme, no. Ale vy jste taková agilní, že jo? Vy, jako, nepotřebujete moc, abyste se nadchla, ne? Ne. Ale to vás ctí, to je dobrá vlastnost. Kristýna Hrušínská. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou. Za týden ne, až po létě. Buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek. Mějte se krásně a krásný léto.